Povídej si s ním, jdi pryč na oci. Bu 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 bu. Bu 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 bu. Jenom paci paci. Buzi buzi gadibi. Povídej si s ním. Buri buri. Co? Povídej si s ním normálně. Hele, ty. Jebí. Jebíku. Jo. Čo? Jenom paci paci paci. Čo povídáš? Čo? No ty jsi spinkal. Ty jsi spinkal. Ty jsi spinkal. Čo? Ty budeš brzy spinkat. A už budeš spinkat. Vypni to. Tobí. Jibí. Sebíčku. Sebíčku. Kočka volá do petle má, andělíčka do petle má. Ej, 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 na petle, ej, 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 na stěně. A bací, bací! Ne. Zvací, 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 zvací. Pomalu. Bučí, bučí, bí. Drbůci dole. Na to ty staně. Tady domy, nemačky moc. Buči, buči, bí. Na. B. Beran. Ty jsi můžeš beran? Co? Ty jsi můžeš beran? Já tě zabiju, ty šmáře. Jo. Sýre. Jo, všechno. Zabiju.